Takže ahoj, zdravím všechny z Otočvozu. Tady vám představuji svoji skříň. Tady první je moje, prostřední přítelovo, tam u okna ta je zase moje. A chci vám představit nějaký kousek, co jsem si pořídila z Otočvozu, jako například tohle tričko, který se mi moc líbí, působí mladistvě a já mám prostě takový ujeťárny ráda. Pak tady mám další tričko od Roxy, takový hezký, živý, barevný. Pak tady mám třeba sportovní tričko, já mám strašně ráda trička s límečkem, který jsem si pořídila. Tak je mi dobře. Největší pecka pro mě je teda tahle krásná košile. Je to takový úžasný topík, průhledný, se třpitivýma kouskama a já všechno, co se třpití, strašně miluju. Navíc je to průhledný, je to sexy, dá se to nosit ke všemu, k riflím nebo k legínám, nebo prostě nějaký pěkný sukínce. Je to lehký, letní, dá se to nosit na diskotéku nebo i jako svátečně, prostě je to super kousek. Jsem za něj moc ráda. Jinak moje skříně tak různý košile, šaty, našli byste tady skoro všechno. Další parádní kousek je taky ta hezká košile sportovní s krásnýma záplatama, já mám ráda. No a potom nakonec takový sexy obleček pro noční chvíle. No a věřím tomu, že to není všechno. Já totiž strašně ráda nakupuji. Tak to je všechno. Zdravím vás.